Tak, vychází, prosím o klid, to je už konečně důstojná akce, by mělo být aspoň to vyhlášení, když už celý závod byl takový trošku ulítlý, že jo. Takže závodu se účastnilo celkem 6 závodníků, všichni byli samozřejmě ve finále, všichni podávali vynikající výkony a na 6. místě se umístil Svatopluk Hájek starší, kterého musím pochválit, protože v poslední jízdě byl velice čistě a i když najel třeba jenom 24 kol, tak byl opravdu jeden z nejméně konfliktnějších jezdců, kteří zde dneska jezdili. Na 5. místě v dnešním závodě skončil Martin Pokorný s modelem Nanda a jemu vlastně můžu děkovat za to, že jsem tento závod jel, protože mi půjčil model jeho syna. Na hezkém 4. místě se umístil velmi nadějný mladý jezdec Pavel Martinec, který bohužel nemohl v finále dokončit, a to z důvodu poruchy jeho digitálního serva. No a nyní se dostáváme ke skupině vítězů, kdy to bylo opravdu velmi napjaté od začátku až do konce. Byli celkem 3 kandidáti na to první místo, ale na 3. místě se umístil Martin Skorupský. Gratulujem. Takže to je... Pocetlo, ano. Dekoruji pana kolegu. Gratuluji. Tak. Bylo to velmi vyrovnané, bohužel občas udělal chybu a než vyspátečkoval, tak bohužel byl pojet celkově 2. Igorem, to jsem já, ale já tam zatím nepůjdu. Ale hlavně se musíme soustředit na 1., který vyhrál 2 finálové jízdy, najel i nejvíce kol, možná, že měl nejrychlejší kolo. A tím je nikdo jiný než jezdec nadějný a mladý a ALS Racing Svatopluk Hájek mladší. Takže já ho zase zadekoruji. Ano, on naběh na pozici. Gratuluji. A já teda se dekoruji. Samozřejmě ještě pozor. Aby mu nebylo zima. A já se teda zdekoruji jako sám. Úplně takhle. Po blahu přeju si. Pánové. Kláním se před vámi. Tady nemám, jsi na druhém místě. No, po pravé ruce. Po pravé ruce asi 2. místo. Jo, po pravé druhé.